tam jedeš, mami. My jsme úplně hotoví a no. Teď jsme se prostě zasekli Sangüesa, nebo jak se to jmenuje někdy? Sangüesa. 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 A měli jsme jít dneska kurník. Podle výpočtu, co jsme šli včera, tak to je skoro jednou tolik. Takže my jsme přišli asi v 10 hodin večer do toho místa, kde jsme ubytovali. Tak jsme se s Nikolkou rozhodli, že si sedneme do baru. Dali to jsme hrozný. Si něco, jo? Jo. A prostě teďka hledáme spoj. To by nás tam zavezl na to místo, ale pojedeme ještě o jednu etapu dál. Takže bude mě nadehnato a Nikolka si odpočine. A já no. taky samozřejmě. Tak popravdě je to hrůza. Prostě včera jsem si uvědomila, že mám blbě zapnutý baťoch a že celou cestu vlastně tahám ten 15-kilový baťoch jakoby na jednom rameni, takže mám záda úplně v prdeli. Včera nám vyrazili první puchýře, takže já mám celkem dva puchýře. A kolik máš ty? Sedm asi. Sedm puchýřů má mamka. A záda nás bolí příšerně. Záda je to hrozný. Mamka včera říkala, že má zlomené záda normálně. No, ne zlomené, ale prostě tady na těch ramenech to bolí a pod levou lopatkou a prostě jsme na pokraji utrpení, to už se nedá zvládat, to je hrozný. A teďka jsme tam šli, měli jsme přece 27 kilometrů a nikde nic, jo, prostě žádná ubytovna, nic, takže co kdyby se nám něco stalo, to bychom vůbec nemohli skončit jako a ubytovat se na cestě. Takže já jsem si říkala, že radši prostě to vezmem, nějak se přemístíme do Puente de la Reina, kde se ty cesty scházejí, ta Aragonesa a Francesa. A že jakoby prostě bychom začali s Puente de la Reina, jako a novo. Si tam. No a nová, jakoby nová Camino de Santiago, jako na novo, jo, prostě odpočaté. A taky chceme poslat nějaké věci domů do Valencie, aby jsme neměli tolik váhy. A to chceme taky udělat právě, ale to je taky blbý, dneska je totiž neděle, kolik je toho? Velikonoční neděle a zítra je pondělí velikonoční. 21. dubna je, no a zítra je 22. právě taky. Všechno zavřené a i pošta prostě, takže nemůžeme nic dělat. My vlastně můžeme vyjít až v úterý, jenže zase musíme čekat, až otevřou poštu, aby jsme mohli poslat to, co chceme poslat. Jo. A Nikolka zkoušela prostě zjišťovat kontakty na autobusy. Autobus jede až 7 hodin večer, ale zase trapit se tady až do večera, tak jsme zjistili taxika, jo. Který by nás tam zavezl. No a to právě je to dilema naše, které vlastně my teďka přemýšlíme, co dělat, protože ten taxik do Puente de la Reina pro nás chce 90 eur a je to prostě hrozné. A potom je tady jeden autobus, který jede do Pamplony, ale ten jede až o 7:30 večer. Takže bychom tady byli až dlouho do noci. Ale zase na druhou stranu, mami, je zavřeno všude dneska a zítra. Takže vlastně jakoby časově, spoustu času máme na zbyt, protože my potřebujeme nutně tu poštu. My už se musíme zbavit prostě... Záda už teďka, to je šílené. To je z toho, to tě bolí, protože jsi sundala baťo. Ale to prostě z té předběžné váhy hrozné. A z nevyspaností. Na tom albergu já jsem tam nemohla spát až do 2-3 do rana a pak v 6 ráno zase stáváme, jo. A tam se hrozně chrápe. Takže to bylo hrozný. Takže teďka tady přemýšlíme, co dál. Takže to je všecko. Prozatím ahoj.